Takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska si hrajeme hru Cage Fishing. Což je o to, že tady dám kečku. Jo, aha, je takhle. Já nevím, jak to najmu, tu kečku. Já nevím, jak to tam dám, není to někdo tady třeba. Ne. No tady baits. Já vůbec nevím, jak tam dám tu. Tak jestli vezmu ještě to. Plastic cage, OK. Je to nejsem já. Tak tady si položím tu. Jak vůbec tady to seberu nějak. Okay, tak teď se mi tam musí chytit 5 ryb. A pak to můžu prodat, OK. Už mám jednu rybu. A to je nějaký pomalý. Říkal jsem to, že to bude rychlejší. Já to pak asi budu muset dát i třeba dál, ať tam mám víc ryb. Že takhle blízko u toho, tak to nebude tolik, jak tam vzadu. No nevím, co tady to vůbec. Aha, no nevím. Já takhle nevím, co je. Iron cage. Je to tady to, co mám, ne? Jestli vezmu to. Já to teď prodám za... OK, to je celkem dost. OK, 200, 300. Si tady portnu na obchod. Bait. Já si tady koupím tajto. A to si jen takhle... Ne. A tady to je co? Ne, aha, to je jenom to. Co k tomu ty ryby stojí. A ty si můžeš kupovat ty kejčky, jo, OK. Tak já dám takhle. A tady dám... Jo, takhle to funguje. Ty to jdem jo, aha, OK. A teď to je o dost rychlejší než předtím. Teď tam skáče o dost víc ryb, než předtím, když jsem tady to neměl. Ok, to si už vyzvednu. Teď to už mám taky plný. A mně přijde, že tady do těch menších skáčou jenom kraby. Já nevím. Ať skáčou do tady toho, ne? No. Já tady mám iron, ne, plastik, OK. Iron. Když si ji koupil tam tu kečku, já na ní nemám. Starfish, tak počkej, já to teď prodám. Jo, aha, tak to je třeba za ten $1 a tak, jo. 65 kilový krab, OK. To prodám asi za dost, ne? Aha, 4. Já jim mluvnu asi tady ty. Já jim mluvnu tady ty nejhorší, že ty tak dávají po $1 a tak. OK, teď to mi zase dalo celkem dost. A teď asi, no, teď co? Aha. No, to je nějaký event. Jo, tak tady to nevím, co já. Asi nějaký mutace na ty ryby, nebo co? Asi tady možná koupím ještě další bait. Ale já nevím, jestli tady ten vyprší. Jo, na 15 minut tam je, OK, to si ještě nebudu kupovat. A teď budu šetřit těch 500 na tu lepší cage, OK. Já teď už to je celkem rychle, když tam mám ten bait. Jo, už tam se plný. Nějaký oktopus, to vypadá, že bude drahý, nebo nějaký vzácný. 100. OK, to je špatný, 100 za jednoho. A už mám 500, takže si tu koupit tady tu Rusty Cage. No i hned dám ji nějak sem, aby to tak. Aby to bylo i v těch bejtech. Tady.
to dává starfishky, no, ukáž. Strach to neprovám za tolik, ta plastic cage, nebo jak to je, jestli myslím, že to je plastová, tak to je úplně dobrý, jakože to. Já si myslím, že těch 4,5 tisíce na tajto, a to je úplně hodně těch 4,5. Skouknu jsem dozadu, jestli něco není. Není. Já bych si nakoupil úplně tady ty wooden cage, a to se nevyplatí, protože tam padají strach jenom, co stojí třeba $1 a tak. Nebo já si to asi udělám jak tady ten, že jich tam má úplně hodně, já nevím, jestli to je dobrý nebo špatný. No to mít tolik. Já nevím, jestli to radši kupovat nebudu, a když tak to, bych si to dokoupil potom. No, už tady do každé zbyla jenom jedna ryba. OK. Tady už možná tam bude. Ne. Tak ne. Mě vždycky přes to přeplavou, ale nejdou tam, to nechápu. OK, to je nějaká velká jellyfish. OK. OK. 800 skoupím, ne. Já chci koupit tam tu. Nebo ne, já si ušetřím na tu plastik. Když už se naplnila jedna kečka zase. Trvá to celkem dlouho, než se naplní, což jsem čekal, že to bude trvat o dost míň, ale já vždycky čekám třeba 2 minuty, než se naplní tady ta jedna velká. No, minutu až 2. A tady ta malá, ta se nenaplňuje už vůbec, tam od té doby tak tam je úplně 2 ze 3. OK, už mám zase plnou tajtu. Já jsem si tajtu už vyzvednul, že jsem chtěla, aby se naplnila ještě víc. OK, 200 za jednu rybu, to je celkem dost. Já si koupit pak tady tu plastic cage druhou, ale to budu šetřit úplně dlouho. Já to asi udělám jak tady, nějaký ty lidi. Prostě nakoupím třeba takhle, hodně. A zkusím to udělat jak tady ty lidi, že jsem to viděl hodně, nebo ne. Já nevím. Tady. Si nakoupím třeba 10. Tak. Ještě jednu. Tak a dobrý, jdu to tam položit. A jdu to tady takhle naházet jenom. Tak. A počkáme, než se mi to naplní všechny kejčky. OK, takže už mám tady všechny plně, já si tady vyvednu. Zajímá mě, za kolik to prodám. Doufám, že to bude třeba aspoň 500. Tak. Ukáž. Ne, nevím. 1800 mám. OK. Když teď už mám zase po druhý plný ty kejčky. Ale vypadá to, že to tady jsou furt stejné věci, třeba není teď nějaká special. OK. Teď kouknu, za kolik to prodám. No, to není za stolik jak předtím. Já teď potřebuji akorát pak tu plastic cage další. Si rovnou vyzvednu tady. A tady taky. A půl to prodat znova. Nic moc, ale... Tady se další naplnila. Tu prodat rovnou. Tak já se vám ozvu, až budu mít ty 4,5 tisíce na tu plastic cage. Takže mám na tu plastic cage. Tady uvolním místo v inventáři, já jdu si tady koupit. A já nevím kam stavím, já tam asi hned vedle tady TT. Nějak takhle, aby to zasahovali do toho. Tak teď doplát zase inventář. Nic moc, jsem čekal lepší. Ok, ale tak asi to. Dejte odběr, like a uvidíme se do dalšího videa a zatím čus.